Když táta odešel, když biologicky zemřel, tak do 3 dnů se mi ukázal. Tati, můžu s tebou mluvit? A řekl mi, nebreč, už mi nic nebolí. A já mu říkám, tati, ty si tomu nikdy nevěřil. A on se tak hezky usmál a řekl mi, to poznáš až tam. Na co se ptáme andělů? Když paprsek slunce se za obzor kloní. Takže tady leží můj syn, který zemřel ve 2 letech. Dnes by mu bylo 21 let. Když poslední hvězda se nám ztrácí. Manžel vlastně až po jeho smrti vlastně mě vyznal tu svoji lásku, vlastně to, co mě zřejmě chtěl říct celý život. Na lásku máme se ptát, co může se stát, když se nám ztratí, jak tašní ptác. Pouto lásky vznikne setkáním 2 lidí, ale jak je to s jeho koncem? Vždyť milované bytosti nosíme v mysli stále i po jejich smrti. Zmizí láska s posledním výdechem. Zdravotnici Ivě se v manželství před 20 lety narodil syn Vladimír. Místo mateřských radostí ovšem čekala těžká zkouška osudu. Když jsem přišla do jiného stavu s druhým synem, tak onemocněl první syn. Ladičkovi byly necelé 2 roky. Začalo to tím, že špatně dýchal. Šli jsme na vyšetření paní doktorce. Když viděla, že mám obavu, tak nás odeslala na rentgen, kde se teda hned vidělo, že má v levé plíci výpotek. Takže byl i hned hospitalizován s tím, že je to virový zápal plic. A já jsem byla v 7. měsíci těhotenství, už v té době na rizikovým, takže jsem byla požádána, abych v nemocnici s ním nebyla, že to bude probíhat klidně i pro mě, i pro dítě, ta hospitalizace. Takže jsem odcházela s tím, že opravdu je o něj postaráno, že prostě se vrátí, že je to běžná banální záležitost. Potom se to zhoršilo, jsem byl odeslán do Ústí na plicní. Prožívala jsem to strašně. To odloučení, to, že ho nemůžu podržet za ruku, že s ním nemůžu komunikovat, že je vytržené od svých lidí, od svého prostoru. Pak jsem dostala porodní bolesti 14 dní před termínem. Šla jsem do porodnice. Když jsem měla porodní bolesti, tak přišla sestřička a říkala, že jej to strašně líto, že mi umírá první syn, tak to pro mě byl takový zásah, jako jsem si uvědomila, že on opravdu je na tom tak, že ho nemusím už vidět. Tadyhle mám svatební fotku naší společnou. Je to s manželem Jaroslavem, s kterým jsme se brali vlastně v roce 1973. Tak nějak jsem si představovala to manželství, že budeme žít tak asi tak jeden pro druhýho, že to bude takový docela krásný manželství. No bohužel byly to jen tak nějak trochu růžový brýle. Miroslava jako čerstvá novomanželka nemohla ani tušit, jaké překvapení připraví manžel Jaroslav během jejich společného života. A nejen to, dokonce i po smrti. Narodila se nám dcera v 75. roce a potom v 82. se nám narodil syn. Když byli synovi 4 roky, no tak prostě to přestávalo tak nějak docela jí klapat. Manžel teda začal hledat, on byl takový, že většině něco hledal. Pak si teda našel přítelkyni, tak jako jsem řekla konec, to jako nemá cenu, tak jsem vlastně šla pryč.
No a dověděla jsem se vlastně, že on je v nemocnici až den před jeho smrtí. Že vlastně po operaci srdce umírá. No tak to byl pro mě jako hrozný šok. Tak jsem se sebrala, jela jsem tam. On už nevnímal, nevěděl, že tam jsem. Tak jsem se s ním rozloučila a vlastně za 15 minut nám volali na telefon, že jako je manžel po smrti. Jsem to teda obračila opravdu, protože jsem v něm opravdu najednou viděla toho tátu těch dětí a všechno. A přesně za rok, co on zemřel, tak dcera měla ráno ve 6:45 na jeho telefonu u sebe, co má zmeškaný hovor tatínek a jeho číslo. Jo, tak říkala, já jsem z toho byla mamko špatná. Já jsem se úplně rozklepala u těch dveří, když jsem odcházela do práce. A tak jsem mu ještě utíkala, říkám, za někdo nemá tu SIM kartu nebo něco. A ta byla normálně tak, jak ji tam dali, byla v tom sekretáři. A říkala jsem to synovi a říkám, ty Miloši, víš, co se stalo Jarče? A on říkal, mamko, já ti můžu říct, že přesně 10 minut před ní jsem měl ten samej zmeškaný hovor táta na mým telefonu. Ivo, proč to děláš? Chceš ukázat lidem, že to existuje? Víš, že ti rád poradím, ale nesmíš vše ukazovat. To, co se děje tam, je trochu, nerozumím, pomalejš, tati, zmatené. Nám je dovoleno občas přijít. Jsem stále s tebou. Ivane, bylinkářka a kartářka, věští z koule a k tomu všemu potřebuje energii z přírody a vesmíru, kterou se pravidelně nabíjí. Komunikuje prý z duší svého zemřelého otce, kterého milovala. Ve všem jí pomáhá manžel Martin. Tady má bylinky, pojď, manžílku, pojď. Ukázat to semeniště hříchu tady, ne? Maminka i tatínek někdo z toho byli v šoku, prostě jako... To vždycky bylo mámo, co s ním bude, jo? Tak to, co z ní jednou může být. Takže do ty věci, co já dělám, tak vůbec nechtělo to ani slyšet. I pohlazení bylinek dává energii. Tatínek prostě, když toto viděl, že dělám, vždycky byl zoufalý. Já jsem byla vychovaná v takové té rodině, kdy rodiče seděli u kávy v neděli, byla třená bábovka. Tatínek byl autorita, co prostě táta řekl, to platilo. Když jsem něco vyvedla, on mě netrestal za to, že zlobím, já jsem zlobila hodně, ale za to, kdybych neřekla pravdu, to je, že mě učil pravdě a poznal lidi na první pohled, kdo jaký je. Opravdu to asi jsem zdědila. Tatínek měl onkologické onemocnění a já jsem i jeho smrt bohužel učil na den. Bylo to v Velikonocích a já jsem jela na svoji chaloupku a mimo synovi jsem říkala, ty mě tě bolí duše, my budeme brečet a budeme se vracet dřív. No a můj syn s ním, mami, ty tvoje čáry a to se mě strašně bolí duše, budeme se vracet dřív. A skutečně ráno v 9 na Velikonoční pondělí táta zemřel. Já jsem se dozvěděla až po smrti Vládička, že zemřel na rakovinu. Máte pocit, že vám skončil život? Že jste si ho naplnila? Že odešlo něco, pro co jste byla na svět vyslaná, že jste splnila nějaké poslání, že nemá smysl tady zůstávat. Máte pocit, že to dál nepůjde. Jenže musíte. Musíte a naučíte se. Taky zoufalství naprostý, kdy
jsem šla utřít sklo do obýváku. A ne, no tam vidíte ty ručičky. Tak to podlomí kolena člověku. Myslím si, že pro ženu je nejsilnější láska mateřská. Proto mluvím o smrti svého syna. A přestože jsem ztratila dva partnery a jejich smrt mě zasáhla a bolí, tak potřebuju se vyrovnat se smrtí svého syna, protože mateřskou lásku cítím jako nejsilnější pouto. Tak Karliku, jdem si spolu zakouřit na balkon, aby jsme jim tam nekouřili v bytě, jo? Na paní Miloslavu se usmálo štěstí a po odchodu jejího ex-manžela si ji našla láska v podobě dalšího muže, Karla. Tak Karliku, dáme jedno. S tím mým přítelem dělali jsme spolu 20 let v nemocnici. A v životě nikdy nás vlastně nenapadlo, že bychom se někdy dali dohromady, jo. No, on spíš moc nechodil si se mnou zakouřit, ale taky jako neměl proti tomu nic. Jsme sloužili Silvestra, no a přišli nám popřát o půlnoci kluci a nějak slovo dalo slovo a on se tak já říkal, je tak jako ty seš rok sama a já o tom nevím, jo. Tak si mě vem, jo, takhle to. No jenže tenkrát, že byli trochu v náladě, tak jsem říkala, a jo, zítra nebudeš nic oku vědět, tak to jo. Po 14 dnech, že jo, tak nějak zase vyšla ta služba, no a to už tam přišel a vlastně takhle my jsme se dali dohromady. A tady si beru mýho štěstíčka, mýho přítele Karlika. No vlastně po tomhletom zkrachovaným manželství, co jsem měla, to byl vlastně takovej vztah, opravdu asi, jaký má poznat každý jednou za život. Z jeho stránky to byl jako opravdu hodně citovej vztah, jo, on opravdu mě miloval. No jenomže já jsem furt jako v sobě měla toho svýho muže takovýho, takovou jako zeď, bariéru. Takže já jsem mu stejně nikdy neuměla vracet to, co on dával mě, že jo, on to i ze mě tak jako cítil. On vždycky říkal, no jo, to víš, 35 let je 35 let, já vím, že nemůžeš zapomenout. Týden před tou jeho smrtí mi povídal, představ si, co se mi stalo. Já jsem ti takovýmu vožralovi příšernému sádroval ruku. A on byl jako zlitej a koukal se tak na mě a povídá mě, jak na vás koukám, vy tady dlouho nebudete, vy umřete. Ale nebojte se, já jsem truhlář a já vám udělám pěknou bytelnou rakev. Pak v ten pátek mě povídá, ty hele, vem si mě. Budeš mít po mně aspoň nějaký peníze, když zaklepu bačkorama. To ještě jsem si tak dělala jako srandu a tak až budeš těma bačkorama klepat, prostě tak mě řekni, já si tě vezmu. Pak jsem tam byla v pondělí a to jsme tak jako koukali na televizi. A on pá, mě není nějak dobře. Já umřu. A já pám, ty prosím tě, nech toho. Kvůli tomu jsem sem nepřišla. A on říkal, ty si z toho děláš legraci, ale já ti říkám, že mám necelý týden života, já to cítím, já umřu. Já říkám, víš co, tak až se budeš tě bavit normálně, tak já přijdu. Jsem se sebrala a odešla jsem tam odtud. On už se potom neozval, že jo, já taky ne, poněvadž mu věděl, že já jsem trucovitá, že abych se neozvala. No a on už potom to nestihl, že jo, a právě v pondělí jsem tam byla, on v ten pátek zemřel. No tak jako to mě přišlo líto, že vlastně jsme si ani neřekli nic, vlastně ani ahoj, když jsme se naposledy viděli. S
Starožitnosti pro mě neznamenají jako sběratelskou vášeň. Já k těm věcem mám úžasný vztah, protože z nich dýchá energie našich předků. Tu sošku tatínek mýval u sebe na chalupce. Mýval jí v rohu u lůžka a můj táta měl dar řeči. Uměl moc hezky vyprávět a když vyprávěl, tak jako malá holka jsem se na tu sošku vždycky dívala. Dneska je to se mnou a slyším jeho hlas, jak vypráví dál. Někdy to jsou jenom obrysy, někdy vidím celou tvář, někdy jsou to závany, kdy vnímám jeho přítomnost, jo. Řeknu, seš tady, co se děje, nebo co mám udělat. A najednou prostě to přijde samo. Je to síla myšlenky, kdy ho volám. Je to síla myšlenky, kdy řeknu, pro Boha přijď, teď já nevím jak. Můj tatínek vlastně byl stavař, nebo tati, promiň, je stavař. A mi se stala taková příhoda, mě přivezli zámkovou dlažbu a byla jsem na to sama. Takže ten nákladňák prostě přijel, že jo, takhle to tam nějak jako sesunul. Byla to veliká hromada, jsem říkala, ježišmarja, no nějak to odnosím, tak po čtyřech, pak už po dvou, pak po jednej. Pak jsem si říkala, no já to nemám, tak to spíš, ať to jde ukradne, jako to prostě nikdy neodnosím. A teď jsem zařvala, to je sranda, co, hlavně, že si stávaš, že bys mi pích, to ne. A najednou mi zvláštní energie nadnášela ruce. Já jsem to do večera opravdu složila a nebyla jsem unavená. Takže můj táta z druhého břehu mi přišel pomoct. Stránky, já jsem tomu říkala moje stránky útěchy. Našla jsem tam vlastně tu duchovní pomoc. A tak jsem prostě cítila něco z těch stránek, že mě to oslovuje ty stránky, tak jsem úplně dostala důvěru a napsala jsem tam vlastně i svůj příběh. Karlíku, koukej, přes co tě chci vlastně najít, víš, to je ta kytička, s kterou já jsem si psala. Já vždycky čekám po tady tom mailu, když si přečtu ten e-mail, tak čekám. Někdy cítím takový tlak a okamžitě musím začít psát, někdy to přijde za chvilku. Někdy neslyším a necítím vůbec nic a v tom případě ten člověk se mnou mrtvý nekontaktuje. Paní Janě, známější pod duchovním jménem Kytička, se prý před léty otevřelo mimo smyslové vnímání. Začala pomáhat lidem, kteří ztratili blízkého člověka a potřebují se s tím vyrovnat. Jejím úkolem je předávat vzkazy od duší zemřelých. Tadyhle vlastně mi potom přišla odpověď z napojení na tu duši, tak jsem myslela, že je to vlastně ten můj Karlík, ale nebyl to Karlík. A byla jsem překvapená, že vlastně se napojila na ní duše mýho muže bejvalýho. Protože to, co tam píše, to vlastně jsem věděla jenom já a on. Moje drahá, není to tak dávno, kdy jsem si myslel, že všechno kolem nás je pouhá iluze a není nic, co by mě po smrti překvapilo. Můj čas se příliš zkrátil chybami, které jsem tvořil. Neviděl jsem, nebo jsem spíše nechtěl vidět tvoje slzy a když si plakala a vyčítala mi moje úniky z našeho společného života, tak jsem opět před tebou utíkal. To byl takový vzkaz, který měl právě pročistit ten vztah, aby ta žena mohla jít dál, aby se mohla oprostit od bolesti, aby mohla odpustit a mohla začít znovu. Já jsem začala číst a už jsem přesně po té první větě věděla, že je to on. A já jsem prostě celý ten dopis šíleně probrečila. Já jsem si ho četla snad 20krát za sebou, jo. A opravdu ten dopis seděl, že tohle to, prostě tohle nemohla ta kytička vědět. Nemohla. A to byly opravdu jeho slova, přesně jeho. Já jsem snad slyšela i ten hlas v tom dopise. Takže tutově tamto napojení někde bylo. Jinak si to neumím vysvětlit. Na jednu stránku mě bylo líto, že vlastně se neozval on, že jsem vlastně čekala jeho.
A na druhou stránku jsem byla strašně šťastná, že vlastně ten můj muž bývalý, vlastně jsem věděla, že to už teda v tom případě uvědomil. A že to ví a že se vlastně ozval, jo? Že mu to teda vlastně, jsem poznala, že mu to taky nebylo jedno. Těm dvěma lidem zbývalo si říct, že a utvrdit tu paní v tom, že on ji opravdu miloval. To jí toužil říct, to bylo to důležité. O tom příteli ona to věděla, že ji miloval. Ona nepochybovala, ale jí smutno. Ale u toho manžela šlo o to, že vlastně on jí takto chtěl říct ještě, že jí měl rád, aby to věděla. A tím se jí snadněji s tou smrtí vyrovnává. Největší zoufalství asi přináší pocit, že v té bolesti nejste s ním. Nemohla jsem být s ním. A proto jsem se rozhodla, že budu se snažit přes někoho skontaktovat se synem. Prostředníkem mezi hmotným a nehmotným světem je pro Šárku paní Zdena. Napojila se prý nyní na boží podstatu, která jí sešle duši zemřelého. Při spojení s dušemi z onoho světa využívá intuitivní písmo. Já jsem vlastně ho nedoprovázela před tou smrtí. Ty 2 měsíce jsem ho neviděla. Takže jsem se chtěla zeptat, jestli vnímal v tu dobu tu lásku, kterou k němu jsem vždycky měla a mám. A jak se mu teď žije. Duše po smrti, já mám pocit, že nemá žádnou podobu, že prostě je někde v prostoru mezi náma. Milá maminko, já jsem se netrápil. Byl jsem dítě a vše, co se dělo kolem mě, jsem vnímal pouze v přítomnosti. Tebe, maminko, jsem pořád cítil, protože jsme byli neustále propojeni. Já jsem necítil odloučení. To si cítila ty, maminko. Můžu přijít i ve snu, ale nechci, aby si se ještě více trápila, maminko. Proto jsem raději mlčel, ale už neunesu tvoji tíhu, tvé trápení, tvou bolest. Moc se mě to dotýká a ani mi z toho není lehce. Neustále prosím a žádám milosrdnost Boží, aby ti pomohl. Ale nejde to, pokud ty sama nedokončíš důležitou úlohu, co se týká lásky k sobě. A pak teprve se může stát zázrak a ty budeš v srdci vyléčena. Takže to bolí. Kdybych měla možnost navázat spojení s duší toho svého Karla, tak třeba bych ho chtěla poprosit opravdu jako za odpuštění toho odchodu takového, že jsme se ani nerozloučili nic, že mě to jako moc mrzí. Kdybych věděla, že ten Karel je opravdu na tom tak špatně, opravdu jo, tak prostě já bych s ním ten týden byla. Vzala bych si dovolenou, byla bych s ním, prostě snažila bych, aby bylo všechno úplně takový superový, pěkný a aby opravdu mohl odejít v klidu a věděl, že s ním někdo je, jak on si přál, abych ho držela za tu ruku. No. Když vlastně on zemřel, tak jsem vlastně pocítila, že jsem ho vlastně měla opravdu hodně ráda, že jo, tak nějak to všechno tak nějak došlo, nebo já nevím, jak bych to nazvala. To byl prostě takovej... Najednou jsem zjistila, že jsem ho opravdu měla ráda, no. A kdyby možná žil, tak mi tohle z toho nedošlo ani. No, já si myslím, že ta láska nekončí teda tou smrtí, jo. Protože ten člověk vlastně toho druhého furt jako v sobě má. Když je to láska, tak se nezapomíná.
jsem přesvědčená, že pokud my přijmeme tu smrt toho blízkého člověka, takže ty duše jsou spokojené. Jakoby jste ve spojení, ale vnímáte to, jakože on má svůj šťastný život. A vy žijete svůj šťastný život tady. Že se navzájem můžete obohacovat i po té smrti. Já jsem říkala, ty tady někde určitě seš. Tady někde lítáš, jak se říká, a vidíš. Tak si myslím, že jo. Že ta duše to ví. A uvidíme, jestli se vozve nebo se nevozve. Tak smrt určitě vám dá pocit, že musíte prožívat každý okamžik s někým, koho máte ráda. Že nikdy nevíte, kdy koho ztratíte. A že nic není to, co vložíte, tu lásku, jakoukoliv. Jakýkoliv cit do jakéhokoliv vztahu. Takže se stejně neztratí, zůstane. Láska určitě nekončí smrtí. Aby člověk dosáhl nesmrtelnosti, stačí milovat. Je to málo nebo příliš? Yeah, no.